Město Zin Ajara. Ohromný palác stál na samotném okraji skalní stěny a tyčil se nad rozlehlým rozbouřeným jezerem. Jehož vody byly příliš temné i na to, aby se daly nazvat docela černé. Stromy magicky zpevněné holou skálou tvořily vysoké točité věže stojící zpříma jako nějací děsiví válečníci. Celou stavbu rámovaly zdi z vulkanického kamene, který drželi pohromadě monstrózní úponky a kořeny stromů. Stovka gigantických stromů byla mocí stavitelů spoutána na jedno místo, aby dala základ hlavní budově. Tyto základy byly zakryty kameny a větvemi. Kdysi býval palác i jeho okolí pro každého, kdo na něj pohlédl, jedním z divů světa. To se však změnilo, zejména pak v poslední době. První z věží nyní stála olopenou o svou horní polovinu, zčernalé úlomky kamene a volně visící zbytky šlahounu vypovídají o síle exploze, která ji zničila. To by však samo o sobě nestačilo na to, aby se z paláce stal obraz jako z nějaké noční můry. K tomu nejvíce přispělo to, čím byla tak kdysi hrdá stavba ze všech stran oklíčena, tedy až na místa, kterým vládlo jezero. Bylo to skvostné město, vrchol vlády nočních elfů. Roztrouštěny v krajině a vlastně částečně jako její část tvořily nádherný okolní paláce, domy vysoko v korunách stromů i obydlí zasazená přímo do země. Zde byl vystavěn Zin Ajara, ve starém jazyce Sláva Ajara, hlavní město říše nočních elfů. Zde stála rušná metropole, jejíž obyvatelé každého večera vstávali, aby vzdali hold milované královně. A zde byly zdmi ohraničené čtvrti navazující na palác, tedy až na pár vybraných, svědky masakru nevinných, jaký svět dosud nespatřil. Zin Ajara byl v troskách a krev obětí stále ještě zasychala na spálených zdech jejich domů. Do výše se tyčící stromové domy byly strženy k zemi a ty vybudované přímo v nich byly rozsekány. Nad mrtvolnou krajinou se vznášela hustá, nazelenalá mlha. Všude byl cítit zápach smrti. Těla stovek obětí ležela nedotčena a pomalu hnila. Kterýžto proces byl ještě groteskně zpomalen naprostou absencí jakýchkoliv mrchožroutů. Žádné vrány, krysy, dokonce ani hmyz nehodovaly na rozsekaných a rozervaných tělech, nebo všichni uprchlí s těmi několika šťastnými, co přežili, nebo padli za oběť těm, kdo převzali nadvládu nad městem. Ale přestože zbylé obyvatele Zin Ajara odklopoval takový masakr, oni, jako by si ho vůbec nevšímali, vysocí a štíhlí noční elfové, kteří zůstali ve městě, plnili úkoly v paláci a kolem něj, jako by se nic nezměnilo. S tmavě fialovou pokožkou a ve výstředních pestrobarevných roubách vypadali, jako by přišli na nějakou velkou slavnost. Dokonce i zachmořené stráže ve zbroji, barvy lesní zelené stojící na hlídce na hradbách, jako by sem nepatřili, neboť i oni hleděli na všechnu tu smrt bez jediného mrknutí oka. Ani v jedné protáhlé tváři se nezračila sebemenší stopa po znechucení. A ani v jedné se neobjevil výraz strachu či hrůzy při pohledu na obludné obry, pohybující se po sutinách a hledající přeživší či snad špehy. Stovky ozbrojených démonických válečníků plamené legie se hemžily v Zin Ajara, zatímco další stovky pochodovaly z vysokých bran paláce, aby doplnili ty, kteří se vydali ven z města. Toto krásné království jim leželo u nohou a oni hodlali využít šance a pohltit i zbytek světa a zabít vše, co jim bude stát v cestě. Většina z nich měřila přes 3 metry a tyčila se dokonce i nad často přes 2 metry vysoké noční elfy. Každého z nich obklopoval vířící oblak zeleného ohně, nijak jim však neubližoval. Jejich těla byla podivně tenká a v dolní polovině, ovšem pak se v oblasti hrudi znatelně rozšiřovala. Obludné tváře připomínaly lebky s tesáky a mohutnými rohy a všichni měli krvavě rudé oči, jež hladově prohledávali okolní krajinu. Většina z nich třímala masivní štíty a planoucí palcáty či meče. Byli to pekelní strážci, jádro legie. Nad nimi vznášející se na ohnivých křídlech pozorovali horizont strážní záhuby. Nikoli v podobní svým bratřím na zemi, až na malý rozdíl ve výšce a inteligentnějším pohledu křižovali oblohu nad Zin Ajara jako hladoví supy. Tu a tam jeden z nich zaměřil pekelného strážce pod sebou a poslal jej na místo, kde by se mohl někdo nebo něco skrývat. V bloku pekelných strážců lovili další z růdy z řad legie, většinou ohavné čtyřnohé obludy, vzdáleně připomínající psy nebo vlky.
šupinatá monstra, se zježenou srstí a na zbetě čenichali v ruinách nejen obrovskými nozdrami, ale rovněž dvěma zlověsně vyhlížejícími chapadly s přísavkami na konci. Pekelní psi pobíhali místem nedávného masakru v extrémní dychtivosti a jen tu a tam se zastavili a očichali nějaké to zubožené tělo, než opět vyrazili dál. Zatímco tohle vše se dělo pod nádvořím paláce, u nejjižnější věže se odehrála poněkud tiší, ovšem nikoli v méně hrůzná scéna, uprostřed kruhu urozených, jak se nazývali ti, kdo sloužili královně noční elfů. Skloněný nad hexagramem vytesaným do podlahy, kápě jejich elegantně vyšívaných tyrkysových rouch byly hluboko staženy, takže skrývaly vše, výjima stříbrných očí bez zorniček, očí, které nyní zářily znepokojivě rudým světlem. Noční elfové se skláněli nad obrazem a dokola opakovali mocná slova svého kouzla. Obklopovala je jedovatá zelená aura, prostupující jejich duši. Těla měly vyčerpaná nepřetržitým napětím a úsilím, nikdo ovšem nezakolísal. Ti, kdo v minulosti dali najevo známky podobné slabosti, byly odstraněny. Nyní spřádali temnou magii čerpanou z jezera pod zámkem jen ti nejsilnější. Zaskřípala postava jako z nějaké noční můry, stojící hned na zářícím kruhem. Tentokrát se to musí podařit. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, můžete zanechat like a můžete dát subscribe, jakož vydávám nové video každý den, anebo obden. Taktéž můžete zanechat dislike a napsat do komentáru, co se vám nelíbilo, co vám zlepšit, anebo co vám točí příště. Takže myslím, že se uvidíme u další epizody a zatím...